Čus lidi, dneska si ukážeme, jak counterovat golema. Je to mnohem jednodušší, než si možná myslíte. Stačí vzít raketu a hodit ji na toho golema, pak ji naklonovat pomocí zrcadla a hodit znova. Co je na tom těžkýho? Ha? Jednoduchý, ne? Ha? Ne? Tak ne, no. Golem je jednotka s malým damagem, ale velkým životem. Díky tomu dokáže udělat veliký damage, i když je samotný. Při své smrti vybouchne a rozdělí se na dva malé golemajty. Důležité je vědět, které jednotky dokáže jeho výbuch zabít. Nejběžněji vám výbuch zabije skeletony nebo gobliny. Výbuch však zasahuje i do vzduchu, takže vám to dokáže zabít třeba miniony. Pokud je však položíte za golema, tak na ně rádius výbuchu nedosáhne a většina jich přežije. I když výbuch golema zabije skeletony, skeleton arma na něj není špatným countrem. Bez pomocných jednotek golem okamžitě zemře. Musíte si ale dát pozor, kdy se ji ještě vyplatí na golema použít. Pokud má golem už jen kousek života, na jeho counter ji nepoužívejte, protože hned zemře kvůli výbuchu a vy zahodíte 3 elixíry. Samotný kanon na skántrování golema nestačí. Pokud mu tedy chcete pomoct nějakými levnými jednotkami, dejte si pozor na místo, kam ji pokládáte. Pokud je položíte příliš blízko, golemu výbuch je zabije. Lidi používající golema ho vždy pokládají úplně dozadu, aby stihli vytvořit silné kombo. Nejjednodušší cesta, jak tomuto zabránit, je rychle útočit na opačnou stranu. Přinutíte je díky tomu k defování a případnému použití jednotek, co měli připravené na kombo s golemem. Pokud nemůžete zaútočit i hned, jak golema položí, tak na něj neútočte rovnou. Vždy si počkejte, až za něj protihráč přihodí nějakou jednotku se splashem. Tu musíte zničit jako první, jinak vaše jednotky okamžitě zemřou. Valkýra si dokáže také dobře poradit s jednotkami za golemem i bez pomoci taverku. Pokud proti vám jdou 3 mušketýrky, nejjednodušeji vás jich zbaví fireball a zap. K této situaci byste se ale neměli dostat, pokud budete na oponenta vyvíjet neustálý nátlak. Hráči používající golema rádi používají elixír kolektor, aby mohli udělat silný push a zároveň mít dost elixíru na obranu. Proto se vždy snažte elixír kolektoru co nejdříve zbavit. V tomto případě je raketa úžasným counterem. I když byste třeba neměli strefit jejich taverku, vždy se to vyplatí, protože to je 6 za 6 elixíru a oponent přijde o elixír z kolektoru navíc. Nebo pokud máte v deku minera, určitě ho použijte na jeho zničení. Golem útočí pouze na budovy. Tím pádem je na jeho counter rozhodně doporučuju. Nejlépe si s golemem poradí právě Inferno, kterého díky svému velkému damage zabije velmi rychle. Co si ale budeme povídat, golem nikdy nechodí sám. To však není také problém, pokud máte ty správné jednotky. Například s mušketýrkou si mohou poradit gardi a Inferno s golemem. Nebo pokud proti vám jde například kombo s drakem, lze ho skántrovat třeba i s minion hordou. Musíte si ale počkat, až se drak zaměří na budovu a pak teprve hordu hodit. Mortar funguje trochu jinak než ostatní budovy. Nedokáže střílet přímo před sebe. Dokáže ale zaměřit jednotky, které probíhají okolo mezi tím, co na něj útočí golem. Kromě budov si dokážou s golemem poradit také jednotky s velkým damagem. Například Pekka nebo Elite Barbariani. Nejlepší je to však zkombinovat dohromady. Pokud nemáte přímý counter, můžete odvést pozornost například Wizarda Giantem a mezi tím zaútočit minion hordou na golema. Pokud nemáte v rotaci nic lepšího než levné jednotky, musíte si dávat pozor na to, kam je pokládáte. Hodně hráčů používá lok, a tak se musíte vyvarovat toho, abyste je položili vedle sebe. Zabránit tomu lze jednoduše tak, že jednu z jednotek položíte za taverku. Nebo ještě lépe, položíte ji na druhou půlku, takže protihráč nebude moct použít na obě jednotky zároveň ani šípy. Tak jo, to bylo všechno k tomuhle videu, já doufám, že se vám líbilo. A pokud ano, určitě dejte like, pokud byste chtěli vidět i podobné další video v budoucnosti. Taky bych chtěl poděkovat Lukášovi z klanu Jamnaci za to, že se mnou natáčel toto video. A můžete se podívat, když tak na jeho klan. Tohle už by ale bylo opravdu všechno a já doufám, že se uvidíme zase někdy příště. Takže zatím, čus!